Pardon, z druhé strany. To je docela vzac. Občas kreslím, mám pocit, že mi to jde a že jako... A občas je to prostě takový jako přibližní, jako zachytávání jako něčeho. Nevíš, jak se čte to Braillovo písmo? Tak jako hmatem to cítím, jsem schopný přečíst. No, nějak jako, jo, prostě hmatem jako jezdí jako hodně jako po těch jako těma příškama těch prstů a nevím třeba jako jakým směrem jako pohybují po těch, ale prostě takhle jako, no, čtou prostě. To moc nejde nahmatat, tam mám asi Příškama těch, oni musí mít hodně, mě kamarádka jeden čas jako dělala jako takovou jako, pomáhala takový sladký paní. Ale jsem poctivec. Ale je to docela rybníkový, ne? No to by mělo být to liství odražený. No, jo.